Zdravím diváky našeho pořadu Starlight in Music, tedy hvězdné blesky v hudbě. Dnešním hostem je jazzman a špatný kytarista Jirka Bílek. Jirko, ahoj. Ahoj, zdravím všechny vaše diváky, ahoj. Jirko, půjdeme rovnou k věci, rovnou na komoru. Já vím, že se ti na to ptají v rozhovorech. Prosím tě, kdy jsi začal hrát na kytaru? Ty jo, tak to je docela dost jako náročná otázka. Hele, já jsem se snažil hrát jako na tu kytaru opravdu co nejpozději, to jenom šlo. Jo. Jsem to furt oddaloval, ale myslím si, že teďka, když o tom přemýšlím a počítám si to v hlavě, tak už je to určitě takových dobrých 18, možná 18 a půl měsíců, jako jo. Asi máš, tak nějak. Máš nějaký tajný recept, jak hrát opravdu, ale opravdu špatně? Hele, to bychom tady byli asi fakt jako hodně dlouho, protože ono těch faktorů, který to ovlivňujou, jo, celkově, tak těch je teda opravdu hrozně moc. To asi bych, to by bylo na dlouho. Máš nějaký tipy nebo rady, co bys divákům prozradil? No tak co se týče teda hry na kytaru, tam bych teda jako, jestli můžu, doporučil bych jako vybrat hlavně fakt jako hodně špatný ten nástroj, hodně špatnou kytaru, která má třeba, nevím, třeba má hodně silný krk, jo, bohnutý pokud možno, jo, aby to bylo okay, fakt jako takový poleno. Klidně může mít i prasklou třeba tu přední desku, aby to neznělo moc. No a co je dost důležitý a na co bych teda nechtěl zapomenout, je teda opravdu najít hodně špatný struny, třeba nějaký starý, jo. Třeba to namíchat i s nějakýma nylonovýma strunama, jo, pokud možno, aby to bylo opravdu co nejstrašnější a pak to je vlastně asi ten základ, který bych tomu mohl tak nějak jako prostě říct, no. Naše posluchače Starlight in Music by určitě zajímalo, Jirko, jak ty se připravuješ na živý hraní, na koncerty, myslím? No ale co se týče živého hraní, tak to chce, podle mě to chce jako plánovat hodně dlouho dopředu, jo. Když vím, že mám koncert, jo, tak bych to chtěl tak třeba aspoň 2 roky dopředu o tom vědět. Fakt jako opravdu 2-3 roky, ta příprava je tam totiž ohromná, jo, ohromná. Hmm. Nesmíš, tam jde hlavně o to, že vlastně člověk jako se musí připravit tak, že nesmí poslouchat absolutně žádnou muziku, ale opravdu vůbec žádnou, dokonce ani v autě, nikde nic takového, protože ani dokonce třeba jsou jako třeba indiánský bubny například, to taky ne, protože ono to má v sobě rytmus. A oni bohužel pak, když člověk tímhletím se jako kontaminuje tady těma věcma, tak ono se ti to dostane do té hlavy tak hluboko, že se z toho vlastně, to se neseš sebou vlastně pak na ten koncert a ono to je fakt jako potom bohužel je to hodně znát, jo, takže doporučuji 2 roky a neposlouchat nic. Hmm. Jirko, ty když jdeš prosím tě do nahrávacího studia, máš nějakou představu nebo to je čistě o improvizaci? No hele, já když jdu třeba nahrávat do studia, tak se snažím na to nemyslet a mít tu hlavu úplně čistou a úplně prázdnou, což se mi docela jako daří, jo, jo, protože ono je potřeba být trošku blbej. Jako a, takže já to dělám tak, že když třeba jedu do studia, jedu tramvají nebo třeba autobusem nebo vlakem, ale spíš teda tím autobusem, tak koukám z okna, rozptyluju se, třeba pozoruju přes to okno auta, jo, koukám se na ty barvy těch aut, jo, a tak si třeba říkám, že třeba jednou se mi povede, prostě, až se dostanu na skutečný vrchol, tak že bych si koupil třeba Hyundai nebo Kia nebo Citroena. Jo. Kde bereš spoluhráče? Já vím třeba, že s tebou v kapele hraje teďkon Kérka Madla. Jo, Kérka Madla, hele, to je dlouhá historie. My se totiž jako s Kérkou známe z práce. A my se známe fakt jako dlouho, už takových 15 let. Opravdu spolu kamarádíme intenzivně, chodíme spolu občas prostě hrát Bambington, jo, známe se dlouho. A já jsem čověče tuhle jako jsem jí slyšel, normálně jak si brouká u kopírky, myslím, že to bylo předevčírem asi to bylo, no. Takže jsem to řekl svýmu agentovi a ten přes tu hudební agenturu jsme Kérku oslovili, no a teďka už v podstatě jako o sobě víme, no.
Ne, příběh jak z melodie. Jo, je to zajímavý hrozně. Jirko, prosím tě, ty opravdu neposloucháš žádnou hudbu, muziku nebo ani rádio? Neposlouchám, ale hlavně jako já nejradši úplně ze všeho hraju až v zimě. Jo, když je prostě minus třeba 5 stupňů a míň, jo, tak to se snažím prostě, protože to mám tak skřehlý ty prsty, že teprve tehdy můžu říct, že opravdu jako nezahraju ani hovno. Máš nějaký třeba hudební vzor, nebo kdo tě ovlivnil v životě prostě? Jo, hudební vzor, no hele, to hudební vzor vlastně jako, hudební vzor nemám. Jo, to mě nikdy nenapadlo, i když, teďka když o tom vlastně jako přemýšlím, tak vlastně mám, člověče mám. Je to Jarda Hudka, protože jestli tady v této republice někdo hraje opravdu z prdele, jako jo, tak je to Jarda. Já jsem vždycky jako k němu vzlížel, samozřejmě jsem pokornej, takže si jako netroufám jako se k němu ani zbla přirovnat, jo, protože na něj opravdu jako nemám. Jo. Ale jestli někdo je v tomhle oboru prostě nejlepší, nebo nejlepší, tak je to Jarda Hudka, 100%. No tak my ti, Jirko, přejeme hodně štěstí a ať hraješ co nejhůř a nedá se to poslouchat. Ani v lisovně. Díky moc. Já taky děkuju, diváci, a mějte se moc hezky a ahoj. Dnešním hostem Starland in Music byl kytarista a jazzman Jirka Bílek. V příštím díle uvidíte další osobnost hudebního světa a tím by mohl být Tomáš Klus anebo někdo o fous lepší. Díky moc a mějte se hezky. Ahoj. Ty jak Klus, jo, ty, to je mazec, vole. Čau, díky, čau. Ahoj a děkuji.